vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Po smrti krále Vladislava I. nastalo další období bojů o český trůn. Nikdo se na něm dlouho neohřál. Vnitřními spory se český stát ocitl až na samém prahu své existence. To dělalo velkou radost německému císaři Jindřichovi VI. Bratře, ujmi se prosím mé těžké české koruny. Mně bude úplně stačit Morava. Díky, bratře. Tento nečekaný projev bratrské lásky byl veden pudem sebezáchovy. Už totiž skoro nezbývali žádní další Přemyslovci. Roku 1197 tak usedl na trůn Přemysl Otakar I. To se vůbec nelíbilo císaři, ale netrápil se tím dlouho, protože náhle zemřel. Vlády se ujal jeho syn Fridrich II. Pomoci se mu nezištně snažili Filip Švábský a Ota Brunšvický. I Přemysl se tehdy aktivně zapojil do evropské politiky. Za Filipa! Za Otu! Za Filipa! Přemysl se vyznal v tlačenici. Filip, Ota i papež ho potvrdili českým králem. Císařem se nakonec stal již dorostlý Fridrich II. Za Fridricha! Fridrich udělil Přemyslu Otakarovi I. tu slavnou zlatou bulu sicilskou. Tím Přemyslovci definitivně získali dědičnou korunu, právo na vlastní volbu panovníka a uznání hranic českého státu. Přemysl Otakar I. vládl 33 let až do roku 1230. Zahájil zlatou éru Přemyslovců.